Ahoj, zdravím všechny fanoušky Saves Help. Nyní se nacházíme před neurosenzorickým centrem Verheul v Ostravě, kde malá Janička absolvuje 4 týdny terapeutických hodin a my se jdeme aktuálně podívat, jak to probíhá. Takže vlastně Janička má diagnózu dětský autismus plus těžkou mentální retardaci. Janičce je 5 let a mentálně teď je na 2 letech. Janička vlastně je na plínkách, nemluví, sama se pořádně nenají. Má problémy vlastně v oblasti koordinace, senzomotoriky, celkově vnímání vlastního těla. Tak doporučení jsem dostala od své kamarádky, která už tady jednou absolvovala pobyt a úplně to bylo náhodou a teď jsme vlastně za poslední rok už tady po čtvrtý, protože vidíme ty posuny, vidíme, jak vlastně Janča se zlepšila i vnímání, soustředěnost. I vlastně s tím jídlem jsme teď trošku se posunuli a je opravdu i taková klidnější. Janička vlastně tady absolvuje neurosenzorické rehabilitace, které obnáší ergoterapie, muzikoterapie, klasický rehabilitace jako fyzioterapie, aromaterapie. Navštěvuje tady 7 snů zelenových místností, ve kterých je vždycky s jedním terapeutem. Je vlastně terapeut na jednoho klienta, takže je to úplně super, protože vlastně ten terapeut vyloženě má na starosti tu naši malou Janču. Je to na denní bázi, od pondělí do pátku, trvá to 4 hodiny denně, takže vlastně v 8 ráno odvedeme malou sem a ve 12 ji vyzvedáváme. Tak zaznamenali jsme i to, že malá vlastně začala víc vokalizovat. De facto se tak nějak rozžvatlala trošku, protože my máme hlavně záměr to tady, aby se nám rozmluvila, protože bychom rádi věděli, co jí bolí, co potřebuje, jaký potřeby má zrovna v tu chvíli. Určitě si myslím, že se nám i díky tomu trošku víc rozjedla a začala určitě mít větší vnímání. Do skupiny našich klientů patří mimo jiné také Janička z Karlových Varů. Je to holčička, která je u nás na rehabilitaci už po čtvrté. Terapeutický plán se vždycky upraví po každém ukončení jednoho kurzu a můžu říct, že ona dělá obrovské pokroky, zejména v rámci své sociální složky. Protože sociální služka je takovým, řekněme, takovou vstupní bránou k tomu, abych byl ochotný a motivovaný k tomu se postavit na nohy, komunikovat s ostatními, mít dobré vztahy a toto všechno v podstatě závisí na té sociální služce. Mám velkou radost z toho, jaké pokroky dělá. Chtěli bychom poděkovat organizaci Saves Help a je super, že tolik golmanů se dalo dohromady, aby pomáhali i ostatní. Děkujeme Saves Help. Je pro nás hodně důležité být na místech, kde pomoc probíhá. Bavit se s fyzioterapeuty, doktory, rodiči, dětí, tak, aby i vy jste viděli, kudy ta pomoc proudí, na co se ty prostředky používají. A pokud byste se chtěli zapojit, tak na vás teď vyskočí QR kód, přes který nám můžete nějakou částku poslat také. A veškeré tyto prostředky se používají na pomoc těm, kteří to nejvíce potřebují. Děkujeme.